Vím, že to je, když mi řekneš, že jste černý jako boží. Takže má 4 kg. Co? Já to asi nedělám. Že mi děláš špatný světlo. Posilňuješ mě. Ale nechci se mi dělat, no. Já vím, no, teď má jiný aktivity. Jo. Teď už to sere, ale je hospodář. Nejlepší, to uděláš kovač. Takový jezdec, si udělal malý a druhý dělat. Je mě natoč, no, je mě natoč. Já si tě přiblížím. Jak má tu hospodu, ten nahoře, kde má něco... Salašku, jo, mlejnku. Já když jsem tam měl na kole, já jsem na holky. Já jsem koukal tam koně, husy, hromada holubů. Holubí. Tam